Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska je to video ze Slime Rancher 4. díl. No. Jak jsem se podíval na 3. díl, tak už tam bylo přes 5 lajků, takže to bylo super, tak jsem se rozhodl natočit další díl ze Slime Rancherů. Včera jsem to dával na jistě Gordo Slimeu a mám teďka dvě klíče. A jeden klíč já využiju do toho jiného světa. Já vám ho pak ukážu, protože tam musím si vzít toho, jak se jmenuje. Toho medového slima. A jinak, jak jsem šel teďka na Slime Rancher, tak jsem hnedka tady potkal Gold Slima, tak jsem ho rychle dal najíst a získal jsem od něj port. No tak jdeme teďka prodat, kolik stojí? Stojí to za hodně. Jinak jsem asi v offscreenu to vydělal peníze a jinak nevím, odkud jsem dostal tenhle ten Hexacomb. Ale prostě já jsem to prostě našel v tom kamenném světě. Protože já laboratoř vůbec nemám. Já laboratoř vůbec jako nemám. Víte? Takže nevím, odkud jsem to získal, ale vím, že Hexacomb je docela jakkoliv dobrý. No. Tak. Tak se teďka sebereme OK a dáme teďka najíst těm našim slimům. Au. Tak. Oni už taky jako moc nemají. No to by už asi bylo. Jinak tu mám od Oniony, kdyby něco. Já si ještě vezmu ty mrkve asi. Mrkve se vždycky hodí. Tak a můžeme jít. Nic moc. Fazbr slimy si vezmu až pak. A jinak, pokud týká asi možná jako nešel zvuk, tak mi týká někdo volal také na Skypeu, protože když mi někdo volá na Skypeu, tak jako žádný zvuk nejde slyšet, takže doufám, že ten zvuk ještě šel slyšet, jak jsem mluvil, když mi někdo volal. Já to vždycky poznám, já na Skypeu mám jako nerušit, co si dál a oni mi jako volali. Takže doufám, že jste mě jako ještě slyšeli. To jsou ty tabíci. A my půjdeme tamhle. Nějak tamhle jsou už ty rozčílení slimové. My půjdeme tamhle a otevřeme si tam svět. Takže boom. Oh yes. A máme otevřený The Moss Blank. Takže můžeme jít získat ty honey slimeové, takže jdeme najít. Jo! Mám zase zlatý plort. Zase mám zlatý plort, to je tak super. Je
Teďka jdu najít toho, jak se jmenuje. Harry Gordo. Protože mu dám najíst. A tady se tady vstoj. A tady už máme Harry. No. A teďka jdu dát najíst tomu Harry Gordovi, ať mám zase klíč. Čau. Aha. Ty jíš vlastně to. Ovoce, no tak pil. Je tu nějaký slime, který jí ty? Neboli Gordo, který jí mým zeleninu? Ještě to je Hunter, ale ten nevím. Ten asi jí maso. A slyším Tara. Já si je vezmu. Ale ne. Jouka, ne, ono to je veggie. Já potřebuji teďka najít mint mango. Mint mango strom. O, tady je tohle. O, jej. Protože ty hany mají rádi to mint mango. Já se podívám tady. Teď máme pěkný svět. Mint mango! Je to jen jeden. What? Hej, chill. Já tady. Tady ještě naplním vodu. Potřebuju, aby to už vyrostlo. No tak teda tohoto teda nevyšlo. Jsem třeba zkusil někam zkusil jít. A odpad tu je. Jo, to je tohle. Ale tady jako není jako žádný ten mint mango strom. No tak já, možná už to bude vyrostlý, uvidíme. Není.
Bah, que cachorro. Ei. Já prostě já se už to půjdu domů. Tady jsou jako taky už jako ty mango stromy. Ale to asi jako nevyroste. Já tu prostě hodím ty. Tady mrkve. A jinak zkusím udělat livestream na v tom Xbox něco. Akorát já se musím nějak přihlásit na ten Xbox, abych taky mohl dělat livestream. Akorát nevím, jestli se mi to bude sekat. Tady nakoupíme tohle. Co je lepší. Tak dáme ty láva asi. Tohle ty. Oh yes. A dáme asi boom. Akorát nemají co jako jíst. Já se rychle vyspím. Tak. Teď se vezmu tyhle ty, ok, já dám jim najíst. A pak půjdu pro ty mint manga. A dám to místo od Onionu asi. Počkej. Ha, no tak to teda beží, nevadí. Rip, Lord. Zrovna potřebuju ty mint manga. Tak já tam teda doběhnu. A až budu mít mint manga, tak začnu taky vydělávat. Protože mint manga mají rádi ty medový slimové. Si počkám na staminu. Tady to má být. Jo. Vidím tam mint mango. Jo. Mám to.
si ještě vezmu pár těch haní. Tak a můžeme jít. Ale slyším Tara, ale to teda ne. Tak už je to lepší. A pokud jste neviděli minulý díl, tak se klidně tam můžete podívat, jestli chcete. Je to prostě na vás. No. Takže teďka půjdeme tam dát ty Midmanga a dáme to místo těch od Onionů. Tady jenom to. Dám. Tam dám jedno. Čekejte. Které musím sebrat. Tak to removnem, takže remove, a boom, moc lepší. Já sem prostě dám tyhle ty mrkve, protože moc jako nepotřebuju. A já teďka půjdu do kamenného světa. Čekám, to je tady. A půjdu dát najíst tomu Rock Slimeovi. Ta hudba je úplně pěkná. Wow! Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Kde? Jo! Stěl jsem to. Stěnul jsem dát najíst tomu Lucky Slimeovi. Takže to je good. Na Terma TV Gima můžete ní jíst. A teď se vrátím. Nebo asi ne. Já si musím koupit. Teda, no, musím se koupit tu jeskyni, tak já si teda koupím. La
Laboratoř se mi ještě to nechce kupovat. Já si ji koupím asi za chvíli. No a tady máte. A teď buďte hodní. Moment. Jeden plort si já vezmu. Oh, by the way, rock slime ještě. Tak. Abych se asi pak mohl otevřít tam ten svět. Teď si vezmeme jeden honey plort. Tohle to dáme sem. Tak. A teď si vezmeme ještě boom block plort. Tak. Ej. Nechci. A teď si koupím tu jeskyni. Takže... Ups. To jsme chtěl. Mám jeskyni. Tak. Tak já půjdu teďka přes tu jeskyni. Čau. Já půjdu tam nahoru. Tak. A teď já půjdu do toho světa, který jsem si já otevřel, akorát to teďka musím najít. No, tak to asi bylo tady, co? Tady? Ne. Teďka si nepamatuju, kde jsem si to otevřel. Tady? Nebo... Tady jsem přišel. Jo, tady jsem přišel. Pak to je. A slyším Tara. Tady je. Tady nic. A zase slyším Tara. Už je pryč. Teďka si vůbec nepamatuju, kde jsem otevřel ten svět. Možná to bylo někde tady. Jo, je to tamhle. Okay, jsme tu. Takže tady máme... Nebo, jo, tady je boom slime. No. To zpívání je prostě good, počkejte, já dám... options a dám větší efekty, abyste to slyšeli. Teďka tady je rock. Počkejte. Já dám ještě tady větší. Jste to slyšeli? Nic. Počkejte, já si to mám moc na hlas. Já
A ještě Hany chybí. Tam asi. Jo. A poslední dva chybí, radioaktivní a ještě Tavi Slime. Ten má být ten Tabi, co? Jop, tady ten Tabi. Ale má odsaz, chudák. Oh. Počkejte, já mám nápad. Možná mám nápad. Já si počkám. Já poletím sem. Nebo asi ne. Zkusím počkat. A teď já si počkám. A jdeme. Tak, teďka jsme nahoře. Tak půjdeme sem, jestli to půjde, tak, a teď půjdeme sem. OK, tak tady je brána, tak to asi tak jen tak občurat nepůjde. Já tam chci, co se dá dělat, budu to muset otevřít. Já to asi otevřu asi v dalším díle. Já jdu zatím domů. Pak ještě zkusím nějak pořešit ten Xbox, něco bych se mohl dělat z livestreamy. Tak, jsem doma s tajemnici. A mint manga jsou hotový, takže ji můžu dát najíst. Tak se teda vezmem. Poslední. A teď jim dám najíst. Na, jeste, máte jídlo. A tady už nic. Hunter dává více. Tohoto je taky strašně víc. OK, všichni už jsou spokojení, už jsem konečně nikdo nevračí. Takže to vysajeme. A teď to asi možná prodáme. Já si jenom prodám ty kresalový, protože už jako nemám moc času. No. Takže pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr a koment. Pokud se vám video nelíbilo, dejte like, teda pokud se vám video teda nelíbilo, tak dejte klidně dislike, mi to jedno. No, a taky nezapomeňte dát odběr, no. A pokud děláme třeba 3-4 lajky, tak udělám zase další video ze Slime Rancheru. A zatím čau!